uvádějícího videa. Toto je uvádějící video k mým let's playům a gameplayům. Chci vám říct, že se chystám natáčet, sice poprvé, ale snad to bude dobré k tomu, aby jsem získával lajky. Prosím, nedávejte mi dislajky, jestli se vám video nelíbí, odejděte pouze. Prosím, nedávejte mi dislajky, dejte jenom like, jestli se vám video líbí, jestli ne, nedávejte nic. Moc vám děkuju a jdeme hrát. Sorry. Quickpong, ne. Jsem se tu... já jsem se tu prej bugnul. Ne, já nechci být buglej. Ne, já nechci být buglej. Tak jsem byl buglej, ale to nevadí, protože my nejsme nasírací typ. My budeme furt hrát, budeme se snažit. Nevím jak vy, ale mně se tento server docela líbí. Server bude v popisku videa, hraju na něm skoro každý den. Jmenuji se Quickpong a mám ho strašně rád, ten server. Ach jo, tak jdeme do nich, no. Ani kill jsme si nedali. Šmejdi, tam to všechno vzali. Au, ubral mi HP, ale to nám nevadí, protože my jsme borcové a vůbec nás nic nezastaví. A oni z nás šijou, tím pádem nás zastavili. Já mám jenom pistolku. Já do nich nejdu. Já se bojím, já tam nemůžu jít. A taky jim nemůžu utéct. Už jenom oknem, kterým jsem přišel. A to se mi moc nechce. Otevři. Ne. No, už jsem dostal jednu. Ach jo. -1 ku 2. To je dobrý skóre. Ach jo, kdo by si takový přál? Ani nikdo by si ho nepřál. Nikdo. Vůbec nikdo. Ani samotný papež by si ho nepřál. Já si na vás vysehu vykurím. Co jsem vám udělal? Dostal mi zavinutný. Já ho vidím. To je můj. Aha. Moji, to jsou moji. Šijou tam po někom. Hele, já tam vejdu a rozkylím to tu. Když jsme guanát, tak ho hodíme vedle. Já jsem takový lampo. Tak pojď se mnou. Jdete? Oba? Jo? No pojďte. Jde mi do desky, pojď. Pojď. Jo, už jsme nezdrhli. Já jsem zvyklý, že střelím a hned přebijím. A to je docela blbej zlozvyk, protože vždycky mě zabijou. Ale to vůbec nevadí, protože už máme 0 ku 3 a to je docela dobrý. Není to zase tak špatný a ty ho asi už nevemeš. Já si tady, jo, vzal ho a jdu za ním. Ten hacker je, no, ne, on je buglej. Ne, dobrý není buglej, ale tenhle se míří a oni tam zrovna míří, jak tak vidím. A tohle není moc dobré a pěkně, no, silněte ho, hajzla, no a vyhráli jsme, no, nám sice hodil grana, ale to nám nevadí. No, pardon, ale já si tady povídám trošku pro sebe. A teď se vám konečně budu věnovat a budeme hrát. No jo, dobrý. No jo, furt tady melou, já je nemám rád, já si je asi mutnu. Ne, já ji nechám, ať si mluví. Ach jo, prosím a podpořte mě lajkem a nejlépe byste udělali, kdybyste mě podpořili odběrem. A to bych byl vážně rád a nevím ještě, co bych řekl. Je to jen jedno chcípní, tak ne, no. Bad Wolf. Kolik mu bylo? 27 hepek. A dostal pěkně granátem. Pašík ho dostal. Pašík je pašnej. Je, to je pašík. Tohle je pašík. Je, to je pašík. No, tak dobrý. Pěkná hetka. On zamíří, udělá boom a pěkná heda.
Jo, a vy jste viděli, natáčím Counter-Strike Soucer a ne 1.6. Většina lidí natáčí Counter-Strike 1.6, já jsem se rozhodl pro Soucer, protože je líp graficky propracovaný a prostě líp, jsou tam prostě lepší věci, zbraně tam vypadají to hodně. Když zabijete někoho, tak ty pády, když umře, tak jak spadne, je to epičtější. Ta hra je celá uvedená do toho, aby byla dobrá pro lidi, pro dobrý lidi, kteří si chcou zahrát a ne jako 1.6. Ne, že bych neměl rád 1.6, ale není zas až tak moc hit. Viděli jste teď ten bug? We are you champion. Tak dělejte. Já už vidím, mě zabijou. Tak pojď. Ne. Kde byl? On byl za mnou. To neplatilo, když byl za mnou. No, vy se mi asi smějete, ale že nemám ani jeden kill, ale to na tomhle serveru si fakt kill nejde dát. Já vám fakt dám schválně do popisku videa a až budeme hrát někdy proti sobě, tak se ukážete, jaký jste mistři. Ale to já tady neřeším, protože tohle video je pouze ukázkový pro lidi, kteří na mě budou koukat a který mě budou mít rádi a budou mi podporovat lajkama a který budou hodný. A budou mi dávat odběry a budou posílat videa. Budou sdílet videa na Skypeu, na Facebooku, na Twitteru, na Badu a já nevím kde ještě. Budu vám natáčet bohužel jenom let's play a někde i gameplay, ale vlogy bohužel ne. Na to budu mít možná jiný kanál, ale Bůh ví, jestli budu natáčet vlogy, ale nejspíš ne, protože já budu natáčet spíše let's play na Call of Duty 2, anebo na Call of Duty 1, nebo na Dom 3, anebo na Princess Persia The Two Thrones, anebo na další hry. To já tady teď neřeším. Viděli jste ten headshot, co dostal? Tohle bylo docela mazec. Mě takhle zesnipou, tak jsem velice rád. No jo, no, já nechci broky, já nejsem zvyklá, já jsem hrál dřív 1.6 a jsem zvyklý, že náboje si tam musíte kupovat sami, jo. Tady je to automaticky a to je docela dobré, protože nemusíte mačkat zbytečně moc tlačítek. Tady je sniper, tam já nejdu. Tam je sniper, tam já nejdu. Si to obejdu. Tam já fakt nejdu, tam je sniper. Tam je sniper. Ne, takový headshot mi dali. To jsem si nezasloužil, tohle ne. On tam vběhne, dá mi headshot a zase uteče. Toto není možné, lidi, toto ne. Kdo si myslí, že tenhle chlap, ten Knock Gaming Honest a Cool má hacky, tak ať napíše do komentů. A dnešní otázkou, počkej, co jsem to chtěl? Asi já budu dávat otázku, anebo nebudu dávat otázku. Ale dneska asi ne, protože toto video není, co není? Já jsem to všechno zapomněl. A to je mi úplně jedno, protože já jenom hraju a nemelu. Budu se snažit málo mlít a víc hrát. A já si nedala ani kill, oni mě dali do headky. Nedali, první, co nemám headku. A já se s vámi lidi tímto teda rozloučím. Rád jsem vás poznal, podpořte mě lajkem i odběrem a moc dík, čau.